Druhá část prezentace o výkonovém videu se týká jeho měření. Podívali jsme se už na to, jak být vidět, jaký formát použít, TrueView pro akce, žádný jiný vám takovou efektivitu nepřinese. Podívali jsme se i na to, jak najít ty správné potenciální zákazníky od těch nejvíce konkrétních, kteří hledali v poslední době něco na Google, až po tu nejobecnější cílení typu demografie. A v tomto videu se podíváme více na to, jak nastavit nabídky, jak nastavit chytré nabídky, aby vám ten celý systém fungoval, a také na to, jak se měří konverze a jak je nakombinovat. Chytré nabídky, které jsou k dispozici pro formát TrueView pro akce, jsou k dispozici pouze pro tento videoformát. To znamená, že žádný jiný videoformát na YouTube vám nebude fungovat pro konverze a nebudete ho moc správně optimalizovat. Jak tyto chytré nabídky fungují? Fungují v rámci nastavení maximalizace konverzí anebo nějakého cílové částky za konverzi, které do systému nastavíte. Jaké jsou best practices pro tyto chytré nabídky? Určitě začněte s maximalizací konverzí. Často, když nový zákazník přijde na YouTube, neví, kolik má nastavit jako cenu za konverzi. Ta cena za konverzi se bude lišit od vašich kampaní ve vyhledávání nebo v obsahové síti. Proto začněte s maximalizací konverzí, zadejte denní rozpočet a nechte ten systém, aby vám dodal co nejvíce konverzí v tom daném rozpočtu. Po několika dnech, například po týdnu, už budete vědět, jak se ty ceny za konverzi pohybují a budete moct toto cílení maximalizace konverzí přepnout na cílovou cenu za konverzi a začněte s nějakou 1/3 vyšší, než je vaše průměrná cena za konverzi. Pokud je i toto pro vás příliš vysoká částka, můžete postupně tu cílovou cenu za konverzi snižovat, ale nikdy nesnižujte víc než o 10 až 20%. To je přesně ta optimalizace, o které jsem mluvila v prvním videu, bez které se neobejdete a o tu vaši kampaň budete muset vlastně neustále pečovat. Do té kalkulace ceny za konverzi zkuste také započítat efekt konverzí po zhlédnutí a brandový efekt, protože ne všichni si z toho vašeho videa všechno hned koupí, někteří budou čekat, někteří vlastně budou procházet tím trichtýřem od povědomí, zvažování až k té akci, a všechno toto berte v potaz. Jak se tedy měří konverze pro vaše videokampaně? Ten systém funguje trošičku jinak, než jste zvyklí pro vaše kampaně ve vyhledávání nebo v obsahové síti, protože ten impuls k tomu měření konverzí není jenom po kliknutí, ale i po zhlédnutí vaší reklamy. Protože ne všichni přišli na YouTube proto, aby se podívali na vaši videoreklamu, klikli na ní a hned něco koupili na vašem webu. Ten proces je trošku složitější, trošku delší, ale co je důležité, je, že si lidé vás zapamatovali a potom se dostali na váš web, ať už potom kliknutí nebo jakkoliv jinak. Konverze se měří i mezi zařízeními, to znamená, že když se podívá někdo na vaši videoreklamu na mobilním telefonu a pak tu kýženou akci udělá na svém stolním počítači, toto jste schopni změřit a tyhle ty dvě věci se propojí. Samozřejmě také přes aplikace a web. A to, co také dokážeme měřit, je konverze po zobrazení. To znamená, minimálně 1 vteřinu se ten uživatel koukal a potom udělal tu konverzi na vašem webu. Než začněte s měřením konverzí, uvědomte si 3 takové otazníky, na které si odpovězte. Video často bývá ten začátek kontaktu s vaším zákazníkem a proto často doporučujeme začít s těmi videokampaněmi ve vlastním Google Ads účtu s vlastní konverzí přímo pro video. To samozřejmě skýtá některé nástrahy, jako například duplikace konverzí. Na druhou stranu ale vám to může udělat takový jako celistvý obrázek o tom, jak vaše videokampaně fungují. Pokud jste pro vaše vyhledávací a obsahové kampaně zvyklí měřit
tu finální konverzi, jako je třeba nákup. Zvažte pro videokampaně ještě nějaké další konverze. Určitě nezůstávejte jenom u té jedné finální konverze. Zkuste měřit i mikrokonverze, jako je například návštěva vaší stránky, návštěva stránky po nějakou dobu, například 10 až 30 sekund, prohlédnutí dvou a více stránek na vašich stránkách. Tyhle ty mikrokonverze můžou být různé a určitě vám řeknou o těch uživatelích mnohem víc, než pokud byste měřili jenom tu finální konverzi. No a v neposlední řadě zvažujte i konverze po zhlédnutí, protože i když někdo přeskočí, tak si vaši reklamu může zapamatovat a udělat konverzi na vaší stránce. Jak se vyznat ve videokonverzích? Tohle to je asi nejsložitější graf, který vám v tomto videu ukážu, ale nic složitého to není. Jenom pamatujte na to, že ve sloupečku všechny konverze jsou konverze, které vstupují do těch chytrých nabídek. Tyto konverze ve sloupečku konverze jsou konverze po kliknutí a po 10-sekundovém zhlédnutí vaší reklamy. U těchto konverzí jsme si opravdu jako jistí, že můžeme atribuovat tomuto 10-sekundovému zhlédnutí nebo kliku, proto je do tohoto sloupečku zahrnujeme a proto také vstupují do chytrých nabídek. To, co by vás ale mělo také zajímat, je konverze po zhlédnutí. To je konverze, která se stane, když uživatel vidí jeden až 10 sekund vašeho videa, přeskočí, nikam neklikne, ale pak si třeba otevře nějaký novou záložku ve svém prohlížeči, dá vyhledat jméno vaší společnosti, dostane se na váš web a tu konverzi nakonec udělá. Takže pro vás je velmi důležitý sledovat nejenom ten sloupeček konverze, ale i všechny konverze nebo sloupeček konverze po zhlédnutí. Samozřejmě ty konverze po zhlédnutí mají menší váhu než ty klasické konverze, proto doporučujeme snížit konverzní okno až třeba na 1 až 3 dny, mít ho výrazně nižší než pro konverze ve sloupečku konverze. Co také doporučujeme, je udělat si vlastní sloupec, cena za všechny konverze, který tam bohužel nenajdete předpřipravený, ale můžete si ho připravit sami pro sebe. V tomto sloupci budete počítat cenu za všechny konverze, to znamená konverze po kliknutí, po 10-sekundovém zhlédnutí vašeho videa a i po tom, co někdo přeskočí do 10 sekund vašeho videa. Vás zajímá cena, která byla zaplacená právě za všechny tyto konverze dohromady. Když si budete měřit celkovou hodnotu svých kampaní pro TrueView, pro akce, pro vaše výkonnostní kampaně, měřte určitě primární konverze, to znamená, co je hlavním cílem vašeho webu, nákupy, objednávky, kontakty. Určitě do toho zahrňte i konverze po zobrazení, zahrňte do toho mikrokonverze a můžete do toho zahrnout i asistované konverze, protože video vám přináší mnohem víc než jenom jednoduchý klik a návštěvu vaší stránky a objednávku. Že ve dvou videích o výkonnostních kampaních na YouTube jsme si řekli, jaký formát použít, TrueView pro akce, jak oslovit vaše zákazníky, jak je najít, jak nechat na tom systému, aby je našel za vás, jakou nabídnout správnou cenu za konverzi a jak optimalizovat a jak měřit a rozumět sloupcům konverze v Google Ads systému. Já vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou na našem YouTube kanále.